Dobré ráno. Jsou trochu mladí. Ano, to jsou. A taky vypadají nervózně. Žádáme všechny posádky, aby se okamžitě hlásili v určených oblastech. Majore, dovolíte? Jistě. Dobrý den. Dobrý den. Za necelou hodinu se spojí naše letadla s dalšími z celého světa. A vy se zúčastníte té největší letecké bitvy v celých dějinách lidstva. Lidstvo je slovo, které pro nás dnes získává nový význam. Už se nadále nemůžeme zabývat drobnými odlišnostmi. Sjednotíme se teď ve společném zájmu. Snad je to osud, že dnes je 4. července a vy se znovu dáváte do boje za svoji svobodu. Ne proti tyranii, útlaku či pronásledování, ale proti zničení. Bojujeme za své právo na život, na existenci. A pokud dnes zvítězíme, 4. červenec už nebude jenom naším americkým státním svátkem, ale bude dnem, kdy celý svět vykřikl jednohlasně: nenecháme se nikdy uvrhnout do žádné temnoty. My se nenecháme vyhubit bez tvrdého boje. Chceme žít dál. A budem žít dál. Dnes oslavujeme náš den nezávislosti. Jdeme! Pane prezidente, tudy. Tamhle máte výstroj. Zlomte vás! Mám pro vás kombinézu a zbytek je složený v tomhle vaku. Přilbu si vyberte. Pane prezidente, chtěl bych se zeptat, co to děláte. Jsem bojový pilot, Ville. Patřím do vzduchu. Takže, pane prezidente, můžete na start, prosím.